Není. A na nic nešahám. Hotel. Vlak dále pokračuje ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou a Liberec. Na nástupiště číslo 2, pravo, kolej 3, na nástupiště se zvláštní vlak 11, 9, 54, hodí vůbec rej, ve směru Malá Skála, železný krok, vrtá nástupiště do Takže malá ukázka z Turnova z nádraží.